Vy všichni, kteří žijeme ve světě, zejména v tom našem civilizačním okruhu, jsme každý den vystavováni útokům Mahomet. Vlastně všechna ta média, která na nás chceme nebo nechceme působí, říkají, ty si vlastně musíš pořídit na to, ty ještě nemáš tohle, tak to vlastně nepodlehneme pokušení, abychom spíše sloužili Mamonu nebo
Michala, na vlast naší, její představitele, ochránce, na obyvatele našeho města, na zakladatele, na vštěvovatele, dobrodince, svatého chrámu tohoto, na všechny nemocné, trpící, zajaté, zvláště naše modlitby neustále patří lidem, kteří jsou postiženi bratrovražednou válkou na Ukrajině. Víme, že všechny naše nemocné a všechny volící, všechny, kteří jsme vědí a všechny, udělujeme své svatého Ducha na vás a na všechny pravoslavné křesťany rozkrmence Hospodinu, krásný svém, vždycky nyní až na věky věků. Jednoho Pána Ježíše Krista, jednoho Syna Božího, co se zrozeného především věky,
světlo ze světla, Boha pravého, z Boha pravého, zrozeného, nestvořeného, téže podstaty s Otcem, skrze něhož je vše stvořeno, a pro nás lidi a pro naše spasení, sestoupil z nebe, vtělil se Ducha svatého a vypadl a stal se člověkem, byl za nás ukřižován, trpěl za to lidského kráta, byl pozven a překvapil za všechny, podvedl se, vstoupil na nebesa, sedí po pravici Otce a zase přijde se slávou, soudníčí ve jimře a jeho království nebude konce, i Ducha svatého, Pána, oživujícího, je srdce vykázný a srdce vysvět, je stejným svým slavem a mluvil skrze proroky, je tu svatou, všeobecnou a apoštolskou církev, vyznává v jednom cest na opuštění hříchů, očekává tíšení dní a život budoucího věku. Amen. Yeah.
teď nás čeká v úterý svátek svatých Cyrila a podle tvého kalendáře, nebo jak se to slaví zde. Bude tady vladyka arcibiskup Michal sloužit svatou liturgii, což je vždy velká událost v našem chrámu, takže kdo budete v Praze, přijďte určitě se pomodlit, je to krásné, je to duchovní radost. Svatá liturgie začíná v 9.30, jak jsme zvyklí, a v 9.15, to je 4.10, budeme v chodu vítat vladyku arcibiskupa. Já mu přeji krásnou požehnanou neděli a otec Vasilej vám taky potřebuje něco oznámit. To bude svatopěš, o liturgii bude občerství, takže dobře, přineste s sebou něco ke stolu, abyste měli občerstvení. Rád něco připravit, ale vy taky nezapomínejte, že to je pro vás, že vy taky se musíte toho účastnit. Takže po liturgii bude občerstvení na nádruž. Já bych chtěl vám ještě oznámit takovou věc. Naše škola složená od našeho mladého Michala organizuje dnech od 6. do 14. tohoto měsíce. Takový krátkodobý zájezd pro děti. Proč? Protože vím, že děti mají prázdniny a vy pracujete. A chtěli bychom, aby ty děti někam jezdili, něco viděli, ne, aby seděli v bytech a brali se na telefon. Takže teď vám trošku ulevím. A na druhou stranu ty děti něco